volba. Možná máte právě vy u sebe kouzelnou kartu. Kartu, která vám z každé utracené pětistovky dokáže přidat 100 korun na další nákup. Možná máte právě vy kartu Mastercard. Ušetřete i 100 na příští nákupu v Coopu. Stačí nakoupit na e-shopu nebo v prodejně Coop za minimálně 500 a zaplatit přitom kartou Mastercard. www.storuvodu.cz. Líbí se vám brazilský thriller a druhý panák? Máme pro vás skvělou zprávu. Spisovateli Danielu Coleovi právě vyšel nový temný krimi román Imitátor. Děj se točí kolem originálního sériového vraha, který ze svých obětí tvoří umělecká díla. Nový thriller Daniela Coula Imitátor na nás čeká v kamenných prodejnách knihkupectví Luxor i na luxor.cz.